box klub Dynamo Svitavy uspořádal v polovině dubna ve Svitavské hale na Střelnici mistrovství České republiky juniorů v boxu. Během třídenního šampionátu se v ringu vystřídala skoro stovka mladých boxerů. Závodníci se utkali v 10 váhových kategoriích, nejlehčí byla omezena váhou 49 kg, v nejtěžší bojovali borci nad 91 kg. Naše záběry jsou z neděle 17. dubna, kdy v hale probíhaly finálové souboje. Toto jsou záběry z dramatického souboje finále ve váhové kategorii do 75 kg, kde se utkal Jan Klikar z České Kamenice s Patrikem Balogem z Prahy. Více se nakonec dařilo Patriku Balogovi, který zvítězil 4-3 na body. Na druhé místo kategorie do 75 kg se tedy postavil Jan Klikar, třetí příčka patří Jiřímu Flajsarovi a Patriku Šalovi. Rychlý konec mělo finále ve váze do 81 kg. Když David Hošek porušil pravidla hry a díky jeho diskvalifikaci se vítězem stal Daniel Táborský z týmu SKB Praha. Bronz si odnesli Slávek Ginter a Jan Fischer. Úplný závěr šampionátu měl určitě rychlejší spád, než by si diváci v hale přáli. Kvůli zranění se nekonalo finále do 91 kg a David Ohrádka se tak tentokrát z mistrovského titulu mohl radovat bez jediného úderu. Co ty a budoucnost boxu, co to je třeba taková olympiáda za pár let? No tak jestli to bude možné, teď jsou kadeti, takže to nemůžu. A tak jestli budou junioři, tak určitě rád pojedu, vyzkouším, co zvládnu. Jak dlouho se věnuješ boxu a proč jsi na to dal vůbec? Tak mě to jak napadlo, že bych zkoušel box, tak jsem rok trénoval kondičně a od září vlastně boxu závodně. Zkušenosti zatím málo, ale snažím se. Finále v supertěžké váze nad 91 kg trvalo jen několik vteřin. Adam Kolařík z SKB Třeboň poslal Krištofa Kletke z Liberce k zemi hned na začátku prvního kola a náleží mu zlatá medaile. O bronzové medaile se pak podělili Jiří Hlava z box klubu Petrovice a Martin Dirda z Nového Liskovce Brno.